Je čas na sport a rovnou se podíváme do garáže závodního týmu Bitcar Motorsport. Tomu se v loňské sezóně dařilo a domů si vozil jeden úspěch za druhým. Co připravuje do nadcházející sezóny, uvidíte v reportáži. Bitcar už existuje více jak 20 let. Po svém otci tým přebral syn a zároveň i jezdec Alan Bittner. V současné době se drží na špičce amatérských soutěží. Z 8 závodních víkendů, kterých se v loni zúčastnili, si přivezli 5 třetích a druhých míst a 4 prvenství. Jako my jsme celkem spokojeni, vybrali jsme si pár závodů, už nejezdíme teda všechny úplně, celý seriál, komplet, ale to, co jsme zajeli dobře, vždycky na bednu, jak se říká, že, takže celkem v pohodě. Dali jsme tam nový motor, takže výkonnostně jsme se trošku posunuli výš. Celkově jste z toho přehršel 30 závodů, si vybereme 8-9 závodů, které se dají za ten rok odjet a to si odjedeme. Je možné, že se vrátíme třeba k celému seriálu Shima Sprint, kdyby jsme chtěli i možná zabodovat do celkového mistrovství. Už jsme ho dvakrát vyhráli, takže možná, že do třetice bude hat-trick. Amatérských závodů do vrchu se může zúčastnit každý a s jakýmkoliv autem. Alan začínal se Škodovkou 120, ale už upravené závodní verzi. No a co bych doporučil mladým, no začít taky tak, ne? Nebát se začít od něčeho menšího a nekupovat si okamžitě velké koně a hura na kopec, jo. Takže postupně, pomalu a pak přidávat a zrychlovat. Právě o tom to je, ty amatérské závody. Je to pro všechny, je třeba tam mít určitě povinná je přilba, je třeba k tomu mít nějaký vůz a zaregistrovat se na stránkách těchto pořadatelů, zaplatit startovné, které se pohybuje od 700 do 1500 na den. No a zkusit si změřit ten čas nahoru, no, na ten kopec. No. Pokud chcete vidět závody do vrchu nebo se jich zúčastnit, nejbližší možnost budete mít 5. a 6. května v nedalekém Vítkově Podhradí.